Krásný den všem milovníkům lehké loterie, který od mikrofonu pokerstrategy.com zdraví DarthRider23. Stejně jako každý týden, i tentokrát budeme ve výzvě. Učíme se vyhrávat, rozdávat 100-dolarovou finanční injekci do bankrotu šťastného výherci, který minulý týden splnil jeden z 5 bodů naší výzvy. A tím šťastným se pro tento týden stává Esomat. Výherci samozřejmě gratulujeme a vám všem ostatním, kteří právě jste zatoužili také po nové 100-dolarovce, přejeme hodně štěstí v plnění výzvy. Učíme se vyhrávat v tomto týdnu. Za pokerstrategy.com se u pravidelné dávky adrenalinu opět za týden těší DarthRider23.